Ahoj párce, já vás vítám u dalšího dílu tak nějak Pimp My Ride a asi jak na to, nebo prostě nevím, jak tomu budeme ještě říkat, já už jsem teda točil ten termostat předtím, ale prostě asi to dám do normálního dílu Pimp My Ride, tady to nebo nevím, no. Ale půjde tady o pokovení oken. Kdo sledujete moje videa, víte, že jsem řešil tadyhle to, prostě ten pokovený efekt jakoby zrcadlový na tom autě, tady to tolik nejde vidět. No, kdyby to stálo venku, tak je to hrozně zrcadlový a je to neskutečně moc hnusný. A i zvenku, když se kouknete, teda zevnitř, když se kouknete, tak prostě tady jde vidět jakoby zrcadlo na tom hodně. Mě to docela vadí a mám rád teda tmavý okna, protože za první se mi to nelíbí a za druhý prostě nedělají takový odlesk, mi přijde. A každý mi řekl, že vlastně není jiná možnost, než ty okna vyndat a vyměnit je za jiný, nebo sehnat někoho, kdo se tím zabývá, tím pokovením, aby je odkovili zpátky, že to jde tou stejnou metodou, jako se to nanáší, tak to jde jakoby dát zpátky do původního stavu. Což jako, já už jsem si tamhle sehnal teda okna, tady mám jakoby tadyhle ty dvě zadní, ty mám, ale neměl jsem šoupačku tadyhle tu, která je docela drahá, a za druhý, když vám ukážu tohle, tak tady ten multivan je takový jako, ne každý to úplně má a od toho už se to jako schání, má tadyhle tu větračku, já nevím čemu to tady je. Tady je vlastně topení jakoby do zádu, takže si myslím, že to vede k tomu, jo, že to nasává vzduch prostě tady tady. Takže to jsem chtěl zachovat a hlavně nikde není k sehnání a když jo, tak za to chtějí nehorázní prachy jako stejně za tu šoupačku, jo. Takže taky, to je taky nedostatkový zboží takový. Takže jsem říkal, že to je takový jako už asi jedno, když to zkazím, ale chtěl jsem to něčím vyzkoušet. Říkám, to bych nebyl, já bych to něčím nevyzkoušel, aby to nešlo. No a povedlo se mi teda to sundat tady do takovýhle části. Tady vidíte, tady je to pokovení. A tady je normálně okno nepoškrábaný a krásně čirý. Jenom v těch okrajích, tady jsem to nedělal, tady jsem to zkoušel jenom do okraju. Takže tady to ještě není hotový. A vedu to až tady za ten pás vlastně, tadyhle z toho pokovení. Zadní okno bohužel takhle udělat nepůjde, protože tam používáte k tomu rotační, jakoby tady mám leštičku. Mám tady takovýhle nástavce, prostě filcový nástavce takovýhle, takže tím já to dělám. A tím se mi osvědčilo to, jako, že to jde fakt dolů, jo? Že to sedřete prostě nějakým způsobem, ale nepoškodíte to sklo, takže to si myslím, že je dobrý tip pro vás, jestli to budete nikdy sundávat, nebo nebudete to tam chtít a nebudete chtít vyndávat v okna. Protože zase na tom téčku jsou jaký bausety, který jsou pod oknem a hrozně debilně se to prej vyndává. Takže tomu jsem se taky chtěl vyvarovat a bude se vlastně měnit jenom nejspíš tadyhle jsou zadní okno. Protože tam, jak jsem říkal, tam jsou ty čáry na to vyhřejvání, takže tam by se to poškodilo tím vlastně tou rotací té leštičky nebo té vrtačky. Tadyhle to jsem si upravil hodně. Je to vlastně zbroušený prostě takovýhle kotouč lešticí, který má tady suchý zip. Navrtal jsem do toho takhle filcák, který jsem se taky oříz. Jo, tadyhle to, nevím, jestli to jde vidět, prostě je tady jakoby prohluben, že to nejde do toho okna, ale já to stejně leštím jenom tadyhle s tou plochou, že to mám nakloněný. Takže to dělám po kouskách. Trvá to teda neskutečně dlouho, tady to jsem tak dělal takovou hoďku, dvě třeba, až to není úplně 100%, jo, to okno, takže opravdu to něco trvá, ale myslím si, že je to furt lepší, než schánět novou tady třeba šoupačku nebo tamto okno vzadu. Další věc, co k tomu potřebujete teda, co jsem neřekl, tak jsou různý pasty. Zkoušel jsem Tempo, tím jsem to dělal nejdřív, protože to je takový jako hodně hrubý. Takže to se mi docela osvědčilo, Tempíčko to vždycky zachrání. Pak tady mám od Tempa Silichrom, to je na chromy. A to je taky docela hrubý, takže to s tím taky hezky docela dá. Pak tady je nějaká takováhle modrá jakoby pasta na leštění kovů. Je taková, jako to si tam nanašte, že jsem to roztočil, jo, ten kotouč a přiložil jsem to na to a ono to tam najelo. Pak tady mám Dursol, ten už je takovej to, jirtej, ale tím to taky jde dobře. Takže jsem to řešil takhle, ono se to tak nějak jako podařilo. A hlavně musíte teda dávat ještě pozor, protože tou rotací tam vzniká jako velký teplo, jo, jak se to tře o sebe, takže aby vám to neřachlo to okno. Takže musíte fakt po částech to dělat, aby se to ochladilo a ne to přehřát, že tam budete prostě 3 minuty na jednom místě, protože pak by vám to řachlo to okno, jo. Takže to není určitě dobrý,
No a já vám ukážu teda, jak to jde rychle, no. Hola la, párci, máme to jakž takž hotový. Musím vám říct, že to je teda neskutečná makačka, bo mě záda a ruce, i když to tady vlastně dělá de facto všechno laštička skoro. Je tady, já nevím, jestli to bude vidět na tom videu, je tady pár čmuch takhle. Nebo čmouch, ne čmuch, ale čmouch. Takže to se ještě bude muset zítra dojet, jakoby ještě finální prostě doleštit to takhle a potom je zase nahoru. Tak nějak do kříže, aby to bylo to samý tady. Tady na té šopačce budu muset vymyslet něco, abych se dostal sem. Tady do tohohle jakoby žlábku nějakým způsobem. Ale přemýšlím, že to udělám tak, jako jsem si upravil tadyhle ten kotouč. Ten, co jsem měl, tak je, vidíte, že má nějaký takovýhle jakoby... Teď už moc teda ne, jo. Teď už moc teda ten tvar nemá, jo. Takhle, že je prostě jakoby vystoupil, abych se dostal vlastně tadyhle do té škvíry. Tady. Aby to bylo krásně to, takže to přemýšlím, že ještě daleko víc brousím tohle, tak třeba sem a ten kotouč ještě víc jakoby zkosím a dostanu se tam, abych vlastně neodřel tu lištu tamhle, takže to ještě udělám, ale až zítra teďko, jo, vidíte, že tady na ty šrouby to nejde, ale musíte dávat stejně pozor, abyste to prostě neto, jo. To okno nepoškrábali nebo si do něho, no, nedrecnuli těma šroubama nebo tou hranou tady a pak ho můžete rovnou vykopnout a dát nový sklo. Další věc, co já nevím, jestli jsem to říkal nebo ne, tak rozhodně dávat bacha, aby se vám to nehřálo hodně. Fakt se to hřeje hodně, takže je opatrně jakoby nějaký takovej systém si najít trošku. Já jsem jel teda zprava doleva, ale jenom lehce, jo, třeba takovouhle plochu. A pak jsem měl zase dolů, aby se to prostě nehřálo furt na jednom místě. Otáčky, nevím, jel jsem tady, teď jsem tam měl šestku, předtím de facto jsem furt jel, tuším na čtyřku, takže moc velký otáčky jsem tam neměl. Teďko jsem to zvýšil k tomu, jenom na to nějaký finální, tak jenom abych si to nastínil, tamhle to okno je o dost lepší než tohle teda. No a mě už pak jenom čeká tady vlastně tohle z toho okno a na, asi na těch šoupačkách to taky asi udělám. Takže tím bychom měli vyřešený okna, de facto zadní se teda musí vyříznout a nalepit, ale bude se lepit i to přední, takže se to udělá najednou potom a tohle byl jenom takový zase tip, prostě, který mě napad, já už vůbec neslyším z toho, tyjo. Který mě prostě napad a říkal jsem si, vyzkouším to, než zase budu vyřezávat okna a překvapivě to fungovalo. A další věc, co se mi teda ještě osvědčilo, tak byla tadyhle ta pasta ve finále. Což je, já nevím, co to je, jakoby, jak je to odstupňovaný, je to prostě na kovy. A nebo pak ten silichrom, takže čím hrubší ta pasta, tím určitě lepší. Jde to pak líp, protože tam toho je docela vrstva, ono se to nezdá. A to pokovení tam je docela, nevím, je to opravdu jako velký, když si kouknete tady, třeba tady jde vidět taková dňupka. Tak je to docela jako hruboký, jo. Pak to prej ještě jedno řešení, že to jde kyselinou, ale to by se stejně museli vyndat ty okna a to se mi nechce, kvůli tomu jsem to dělal takhle. A navíc dělat s kyselinou úplně jako... Bál bych se toho. A když bych to dělal tady, to jsem původně chtěl tou kyselinou si vzít na štěteček nějakým způsobem a zkusit to tady do těch krajů, ale pak jsem to vyřešil teda tadyhle s tím, že jsem si upravil celý ten kotouč ještě. Takže, protože ta kyselina, chloro, něco to je.
tak ta žere vlastně kov, ale rezaví to, takže to určitě v autě nechcete řez, že jo. To by bylo teda všechno, doufám, že vám to trošičku pomohlo, protože teďko na STKčkách to je docela ostrý. Vlastně tadyhle to není legální, to pokovení těch oken. Takže třeba se to někomu z vás bude hodit a dáte si s tím třeba práci, je to fakt jako na dlouho, tolik oken jako v tom autě dělat, fakt šílenost. Ale zase ušetříte peníze, než kdybyste to přesklívali, sehnali si nový okna a tak, takže beru to takhle. No a vy se mějte hezky, já se na vás těším u dalšího videa, čau.